vítám vás u našeho dalšího videa. Opět je tady se mnou klasický Robert. Ahoj. Dneska zase bude téma tvorba jídelníčku, který vlastně děláme v projektu supertrener.cz, který je zaměřený na endomorfy. Opět Robert vám zase řekne, jak to tam je s tím počtem těch kalorií, jaké doplňky případně zařadit nebo doplnit tu stravu, ten jídelníček, takže si můžeš. Předtím jsme teda představili jako první ty ektomorfy pro ty šlachouny. Tady to je spíš jídelníček teda pro ty, co už mají sklony k tomu nabírání tuku, čili v tom objemu většinou naberou ze svalama i tuk. Takže musí držet trošku striktnější jídelníček, pokud chtějí teda držet tu stíhlou linii. Samozřejmě, že i endomorf může použít ten jídelníček pro ektomorfa, pokud si nějaký bulk objem, nějaký fakt brutální objem a je mu jedno, že nabere hodně tuku, tak samozřejmě může zvolit i ten klasický, teda ne klasický, ale ten jídelníček pro ty šlachony, pro ty ektomorfy. Ale ty, co chtějí držet i v tom objemu trošku tu stíhlou linii a řadí se mezi ty, co mají problém s tím tukem, tak bych sázel na tenhle čistý objem, který si představíme právě teď. V čem se to liší? V těch suplementech se to ani tak tolik neliší oproti tím ektomorfům. Zase základ tu kostru tvoří protein a vitamíny, který tam je napevno. Akorát samozřejmě, že endomorf, pokud chceme třeba těch trošku cukru eliminovat z toho proteinu, tak oproti koncentrátu, který má o trošku vyšší procento té laktózy, tak můžeme zvolit třeba izolát. Máme tady ten Isoprim, ale není to nutný, je tam na výběr obojí, jako 80, tak 90, takže bych to neřešil, ale je tam ta možnost. Na noc zase micelární kasein místo jídla, pokud někomu dělá problém už na noc dávat ještě pevné jídlo, je přejedený, tak může nahradit tím micelárním kaseinem. Takže to tam je napevno. Volitelné položky, samozřejmě místo ořechů tam máme zase hrašidlové máslo. BCAAčka můžou být instantní během tréninku, kreatinem doplnit, a nebo nějaký nakopávač místo kávy před tréninkem. Ale u všeho zase je napsaný, není nutné. Takže na vás si zvolíte, ale kdybyste chtěli zvolit, máte to tam rozepsané, abyste věděli jak, co a tak dále. Jinak samozřejmě se to staví na pevné stravě a jediné, co tam je zakomponované na pevno, jak jsem říkal, je multivitamin a protein. Nic víc tam nedáváme. Ještě abych vysvětlil, čím se to liší oproti těm ektomorfům, tak samozřejmě tady už spíš sázíme na bílkoviny a tuky. Ty sacharidy držíme níž a nedáváme třeba do každého jídla, nebo trošku si s tím pohraju podle toho člověka, ještě s ním potom mluvím, nebo celkově vidím ty jeho údaje. Ale hlavní rozdíl mezi tím je, pořád jsme v kalorickém nadbytku, ne o tolik, držím to spíš těsně na tou hranicí té údržby. Ale hlavní rozdíl je v těch poměrech těch makroživin. To znamená opravdu hodně bílkovin, spíš ty tuky než sacharidy, takže sacharidy držíme níž a spíš sázíme. Takže ty, co mají rádi ve stravě spíš tuky a bílkoviny, taky můžou volit tady tu variantu, než ty, co se chtějí ládovat spíš těma sacharidama. U toho endomorfa, myslím, ty sacharidy fakt nejsou vůbec spotřeba. Mám to vyzkoušení na sobě, ten jídelníček de facto je výhoda v tom pro ty endomorfy, že já sám jsem endomorf, takže vím i sám, že když snížím ty sacharidy a držím ty bílkoviny tuky, takže síla mi jde dokonce nahoru. Takže naopak, není to tím, že třeba bych třeba dal 600 gramů sacharů a budu na tom při tréninku líp, než když jich dám 300, tak to není pravda. Cítím se fakt dobře, když spíš naopak jenom ty cukry čechrám, ale pořád jsem v tom kalorickém nadbytku z těch zbylých makroživin, ale mám větší sílu, ty sacharidy mi spíš unavujou. A to je právě ten extrémní rozdíl mezi těma somatotypama a proto je dobrý si vždycky ten jídelníček zvolit podle toho somatotypu. Proto neděláme, nekopírujeme jídelníčky, ale opravdu s každým klientem jednáme a máme podrobný formulář, aby jsme viděli, co pro něj zařadit. Podrobný formulář a taktéž případně podrobný telefonát, což taky spousta třeba lidem to neví. Spousta lidí to ani nedělá, jakoby, no. Jako samozřejmě my se nebráníme žádným kontaktu, takže já vždycky, když potřebujeme něco doplnit, si ho zavoláme. Vy můžete zavolat, to je obrovská výhoda u nás, to je prostě ta konzultace tříměsíční, každý vám vybaví něco a zbaví se vás vlastně, ale my s váma spolupracujeme další tři měsíce a že těch otázek není málo. Určitě. Ještě jsem chtěl doplnit, když děláte tu objednávku to v tom formuláři, nebojte se tam, pokud už nějaký ty suplementy máte nakoupený nebo používáte, vůbec se nebojte nám je tam napsat, co používáte, jaký druhy a tak dále, ať z toho trošku líp pak jakoby pracujeme, dokážeme poskladat právě případně tu kostru, pokud vy tam chcete mít kreatin, chcete tam mít nakopávač. Ale můžeme vás taky upozornit na chybu, že používáte nesmyslný produkt, který by tam vůbec být neměl.
jo, podle toho vašeho cíle, který jste si zvolil. Hmm. Takže, hlavně ten formulář je fakt, děláte to pro sebe, takže ten formulář čím podrobnější je, tím je lepší ta vize potom pro nás, aby jsme to sestavili. Tak. Takže i do té poznámky pak můžete něco říct o sobě, třeba fakt jak jste na tom s tím tukem, jestli snadno nabíráte tuk, nenabíráte tuk a tak dále, nějaký pohled jenom amatérský na svou postavu, vždycky každý má nějaký, co by chtěl zlepšit nebo to. Takže tam klidně vypište, protože jak říkám, chcete mít ten jídelníček přesně pro vás na míru, takže čím víc informací, tím samozřejmě lépe. Určitě. Určitě napište taky, pokud budete mít zájem o tenhle ten druhý jídelníčku, určitě vůbec se toho nebojte, prostě do poznámky napište, že jste endomorf, chcete tady ten jídelníček, protože samozřejmě, když si tam vybíráte ten somatotyp, tak je tam několik obrázků, jak pro muže, tak pro ženy, a nejsou tam tři obrázky, ektomorf, endomorf a mezomorf, ale je to tam prostě rozdělený podle nějakých procentuků. Ten endomorf si myslím, já myslím, jak to tam máme, možná prostředku jsou, nevím, nevím, nejsem si, nebo na konci, nevím, prostě to jsou takový ty prostě tlustší lidi a tak dále, jo, takže každopádně určitě radši nám napište poznámku endomorf, je to takový nejlepší. My možná trošku ten formulář ještě jakoby doplníme o tyhle ty tři somatotypy základní prostě, aby tam jako jste si mohli krásně předkliknout, o co opravdu jde, a pak se přirovne tomu obrázku, aby jsme měli nějaký přehled, jak ve skutečnosti vypadáte, protože endomorf není kopie jednoho a to samého člověka, prostě samozřejmě se může lišit tím vzhledem ten člověk, o to proto tam máme vlastně několik těch obrázků. Určitě tam ty obrázky jsou dobrý, protože samozřejmě spousta z vás neví, jestli jste endomorfové, ektomorfové, nevyznají se v těch samozřejmě. Z toho důvodu vlastně to tam je. Ten obrázek, takže tím pádem se označíte, protože vidíte, jakou máte postavu a přiblížíte se tomu obrázku. Ale klidně říkám, když nevíte, stačí tam napsat dole, mám problémy s tukem, radši bych chtěl čistý objem, ektomorf naopak tam napíše, jsem šlachoun, chci prostě chci nabrat. Hmm. Jednoduchý, jak facka, nemusíte vědět, jaký jste somatotyp. Přesně tak. Tak asi vše. Tak jo, příště bude mezomorf. Mezomorf možná, nebo už zjistíme dietu. Asi už možná vlítne na tu dietu. Protože myslím, že tím je to nemá cenu řešit. Takže příště připravíme tu dietu, jak to funguje, jaký suplementy případně, jakýma to doplňujeme ten jídelníček. A my se budeme teda těšit příště. Jako ještě k tomu mezomorfovi, samozřejmě mezomorf je ideál, že? No jasně. Takže to je super, takže ten jako si nemusí ani tak tam stačí ten kalorický nadbytek a vždycky to nějak udělat. Tam, ten si může zvolit, co mu víc vyhovuje, jestli víc sacharidů nebo víc těch tuků, ale jak říká mezomorf je skvělý, že jo, ten to má dobrý výhodu, protože nabírá svou hmotu čistější, takovou je širší tou kostrou. Takže tam bych to nějak jakoby neřešil, spíš bych rozdělil to na ty dva tábory, šlachoun, nabírání tuku, takže ektomorf, endomorf, to je asi nejčastější somatotyp. Ok. Tak jo, takže budeme, jak jsem říkal, budeme sečit dalšího videa, mějte se krásně, sledujte supertrener.cz a kulturistika.com. Čau, čau. Mějte se, ahoj.